Takže čau čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Dragonce Online a tentokrát už mám všechny klíče, už mám všechny, takže to bude hrozně rychlý, jo? Takže jdeme na to. Jdeme do srdce Atlantidy za 12 stříbrňáků. Protože jsme bohatý, tak si můžeme tady to dovolit. A jdeme osvobodit a budeme pokračovat v chrámové čtvrti. Ano, koláček je dobrý. To je si taky. To byl tík jako prase teda. To. Jinak sbírat, máme tady sbírat ještě ty. Já tady mám tři. To mám osvobozený. No to děláme tu ty vajíčka. Tak oni se není tady, jo. Už se jdu, ne? Jdem do chrámu šrti. Takže nemám propas věků už. Hlavně, že mám ty toto věku kol za ten. Mám v šrtě. Tak co máme za úkol tady? Nedíkalo ten v té území země. Úrovně země. Já jdu to je nahoře. Takže počkat. Takže já bych mohl jít rovně, jako přes ten most, nebo přes ty schody. Rozbitý. Ale vlastně oni tam jsou otazníky, ne? Ty vajíčka vlastně. Aha. To je good. To je dobrý, no. Boom. Jinak jsem zjistil, že to je, že to ty kruhy, tak to je náhodně. Když zabiju někoho, tak je nějaká šance, že se tohle udělá. Takže mi to může prostě přijít nevhod. Ano, přesně tak. Ale někdy se mi to, někdy když to bude hned na poprvý, tak to bude good. Co si děláš to jednu, ne, že už mám ještě, já mám od... Já mám získat... Já nevím právě si mám, kdy mám zbít toho červeného zorloba tady. Ještě ne, koukám. Spolnu teď. Prokletá krev. Nevím, co to je, ale... Vidíš. Tak. To já tady mám... To bych si mohl dát, že? Takhle to padalo normálně, no. Oba dva vylepšený, jeden kouzelný, oba dva vylepšený. Vidro.
Myslím, že to od těch medus, ne, ale... Možná jsem si říkal, že... Že jak tam mám ty... Tady si znalosti, tak je lepší asi dát u každého třeba jeden. Nebo u toho, co používám. Tak dát minimálně jako jeden level, jako. Že jsem zjistil, že vlastně v... Na ten portál... Tak dostávám rychlost pohybu. To by mohlo být plus. Jako vidíme, kolik tenium věcně se naspořím, až třeba budu mít jako dosti, že... Já jsem hrozně zvědavý, protože já bych potřeboval chtěl mít prostě set, který budu mít na pořád. Bych si prostě neměnil, abych měl ten vzhled pak jako stejný. To se prostě těším, jako. Je to jako pořád měnit. Bych se posral. Pak půjdem tady s kratkou tady. Nahoře, nahoru. Já tam ten stavu taky zpátku na... zpáteční cestě. Já teď nevím, kde to bylo. Mě ten týpek díloval, ten strážce. Tak zkusím to proběhnout. Musím se stavit zase. To proletělo přes to. No. Tak. To se nějak deportovalo někam. Kráci, tyjo. Nebo sviňáci. To je taky možný.
vedle, koukám. Tak to bude taky na dvakrát, na ty kubry, lobry, zrloby. Jaký je rozdíl mezi zubrem, zorlobem a zlobrem? Všichni jsou zelený, vole. Zubry je vlastně ten kopytnatec, ne? No, a to je zubr zelený, vole, se jmenuji. Ne asi, že jo. Tady to přešel, koukám. Tak to zpátky se mi nechce chodit. Bum. Tohle mám, ty naklikávací věci. Tak, jsem dostal. Boom. 15. Máme. Se tam podívám. Vyšitěla. Aha. Proč ještě jednou? Dobrý. Ten zabíjí Gorgu, znova. Zkusíme to ještě jednou. Máme času dost. No. Ještě jsme nedostali nějaký třeba unikátní epickou věc, že jo? On je špatný vůči ledu. To si možná všimnu. Nemá odolnost vůči ledu. Mrazu nebo.
on tomu říká, jak chtějí. Jaký to má ale dosah, jo. To bylo častý, co? Jako řádně dostávám to, co jsem co potřebuju. Co už jsem skoro u konce, jako s tím, ale já potřebuji. Dostávám ty rybící tělny. Kruníře už mám. Toto mi chtí, no. Jo. Tak to musí být na jiný ty lokaci, koukám tady. Pohřebiště lodí a vitros. Znalosti mi taky jako skáčou do. Kolik mi chybí? Jaký 6, ne? Jsem 8. To je úplně od všech Gorgon, ne? Dáš je plný.
vyřešíme teda rychle. Protože tady budou obtěžovat zase ty blbci. Bum. Bum. To jsem teda vymák. Strach drachu, jo, to už mám ne, ale... Jsem si říkal, no, tak jako jestli to před... jsem to vyprdnul, no, tak jsem zastavil se a dostal jsem to spílok. Proč ne? Zase plný. Again. Já srandu, ne? Jsem nešel rovnou, ne? Wow. Byla bomba. No to už mám, tyjo. Co s tím, že? Rybí svítě na 40 ze 40, ale přitom mi to ukazuje, že mám jak pořád někam chodit. To je dobrý, no. Mám něco získat vodník. Ale nevím, co to je. Prděle, vole. No, chtěl jsem to vyhodit? Nebo to nevidím? Tady nevidím to, no. Boom. Tak jo. Příště to doděláme. Jenom si nazbírám ty věci a zase usumíruju ty drankami. Aby to nebylo tak dlouhý, jo. Se nás čekají ještě další, že to jen přitom ne. Aha, jsem dal zpátky a ono mi to se, stejně jsem s ní promluvil, nebo s něm. Tak teď už mám zabít toho červeného humra, který jsem zabíjel asi několikrát. Krauna medus, to jsem taky už několikrát udělal. Tak. To se dá nějak nějakým způsobem rozdělat, nebo něco takového, si myslím.
Ale teď nevím, kde to nebudu řešit, teď to dám do toho. Proto to takhle sem. Jestli to... Hop. To půjde do prčic. Toto. Takhle. Tak. No toho hodně tady, no. Musím říct, že jo. Tak jo. To bylo všechno pro ten díl zase. Zase to bude, vlastně budeme pokračovat v dalším díle, tak to nebudu říct. Tak jo. Mějte a užívejte a tím to čau.